Mendo, tak tohle se ti fakt jako povedlo. Ahoj, jsem Maki a vidím další Robloxu tady s Mendou. Čau. Dneska tady opět máme modelky, protože minule jsme tam nic moc letního vlastně neměli. Teda pokud se dobře pamatuju. Už jsem si... jsme nemohli využít plavky. No, jsem tam já možná vlastně na streamu, já jsem měla stream minulý týden a vlastně jsem tam něco dala. A zároveň jsem si už teda sebrala nějaký ty kódy, které jste mi psali vlastně i do chatu, takže jsem ráda. Bohužel jeden, co mi ještě psal Venda, tak ten nemám. Neřekni mi, že to byl zrovna ten kód s tou mořskou panou. Já vůbec nevím, ani jsme máme téma Barbie. Barbie. Takže budeme dělat klasickou Barbie blondětýma blesema. No, teoreticky, to by muselo být špatný. Tak to je asi tohle, to ne? Typu. Já vůbec trošku nevím. Víc do žlutý. Já už jsem zase v depresi, že jsi nebudu vědět. Ne, do zelení. Jak jako, že nebudeš vědět? No však znáš mě, já no, nikdy si, nevím moc. Ty si nevybavíš, jak vypadá Barbie nebo co? No to jo, ale že jako nevím, co na sebe spíš. Jaha. To je jenom permanentní dilema mě přijde vždycky, no. Jo, to je Vendův očividně problém. Já si teda takovýhle problém nemám, ale je pravda, že občas taky nevím teda co na sebe, ale tak uvidíme, co vymyslíme tentokrát. Minule jsem furt si dávala strašně tmavou, tak teďka dáme teda světlejší. Já mám strašně divný ksicht, to se mi nelíbí, to je hrozně světlý. Takže ještě jednou, sakra, proč se tam někdo dává obličí s těma dvouma očima? Jo, to taky nevím, to tady někdo měl, no, jsem si taky říkal, že WTF. No, jako teďka přemýšlím furt nad nějakým tím obličejem, ale jako nechci to mít zase moc připlácený, co si budeme Barbie moc jako namalovaný nejsou. Ale zase... A tak jako může být jako namalovaná. Jako jo, ale zase to nechci mít nic moc jako, moc jako výstředního, nebo bych to měla nazvat. Ne, tohle je hezčí, tam ty oči až moc šikmovoký byly, moc šikmovoký. Takže tak. Možná bych využila, když už mám ten kódíček nějaký, takže jsme mohli použít i něco teda tady z tohohle toho. Jo, to určitě, já si jaký pár říkám, že bych možná ještě něco využil, ale já zatím vůbec nevím co. Jo, to já taky ne. Jo, teďko se na to koukám, co bych si tam teďky mohl dát na sebe, ty vůbec nevím, no. Je tam toho dost, ale... A tu mořskou panu už mám na sobě, teďko, no ne na sobě, můžu mít, jakože. Já ji teda nemám, což jako mě trošku mrzí, že ji jako nemám, ale to nevadí. Teďka furt zkouším nějaký šatičky v podstatě, teoreticky tyhle ty by nemusely být špatný. Teoreticky paletku dáme to asi do té růžový. Nevím, já vždycky, když si představím jako Barbie, tak je teda růžová. No jasně, určitě. Nevím jak vy, jo, ale já to vidím prostě jako do růžová všechno, takže to jsme udělali. Teoreticky, tohle bychom klidně taky mohli dát, že jo, to je moc takhle růžový. Budeme to dávat všechno do podobný růžový, a ano, do týhletý růžový, ano. Teď ještě nějaký hezký botičky, do týhletý růžový. Nějaký boty by asi nebyly vůbec špatný, zároveň nějaká asi nějaký doplňky, asi taky něco decentního by se asi hodilo. Teď necháme u srdíčka, budeme, ať má aspoň něco na tom krku, že jo, co si budeme, já teďka taky nic nemám na krku a celkem mi tam něco jako třeba chybí. Jaký bodky, že by měla úplně, i když ne, já vlastně tyhle ty dolarů, tolik dolarů ještě nemám. No mě to trošku jako štve, že některé ty věci jsou furt schované za těma dolarama, přičemž já už bych si to dávno na sebe docela rád jako oblíknul, ale štve mě to prostě, no. To je pravda, bychom to nechali tak, nebo dali to do světlejší růžový, jo, to by šlo. Ještě něco, tohle je moc takový růžový, brejle ne. Nějaká ta kabelka, že? Kde máme nějakou hezkou rajtky, dobrý to ne, sluchátka taky ne, tamhle taky ne, tady máme co, tady máme plavky letní, jo, to taky ne, protože taky sakra, tady růžový bonsai, no to nevadí, jdeme dál. Bonsai? Růžový bonsai, možná bych mohla změnit ty nechty. Nevím, teďka se nevybavím, ale někdo mi psal, že se dají měnit i tvary, což absolutně nevím teda, jak by se to dalo. A jako čeho? Nechtů. Tvary nechtů? No, někdo mi to psal, nevím, jestli to je pravda. Jo, to nevím. Slyším teda prvně, no. Já tež, teda, když jsem to četla. Když jsem to četla. Mně přijde, že tady je strašně málo kabelek. Nepřijde vám to? Já mám jednu růžovou jako to na sobě, no. Jako já si dám tuhle tu růžovou taky, jo, a dám ji třeba do jahůdek.
ať máme zase něco jiný. Do jahůdek, ať máme něco jiného. No teoreticky, kdybychom si dali tuhle tu mašli do jahůdek, tak by to nemuselo být taky špatný. Vypadá celkem i dobře. Jo, to necháme. Já se dopadá na ten, co má nechty teda, jo? No koukni. Ale tam jde jenom změnit prostě barva. Jo, jenom barva, že nic jo. Víc. Jestli to jde, zkuste mi to napsat do komentářů, protože já absolutně teda nevím, ale teda zdá je to pravda, takhle. Já už mám asi nejspíš hotovo. Já asi teda taky, já to asi víc plácat nebudu, asi to nechám. Já jsem taková takovej decentní Barbie, jo, tady někdo udělal dokonce kovbojku, což je celkem hezký, takže okay. Za mě se to líbí. Tam je dokonce taková jako až moc jako porcelánová panenka, taky zajímavý styl, jsem na to zvědavá, až to uvidíme celý. Sakra, chtěla jsem ještě tohle ten, jo, porcelánová, opět jako bílá byla. Ok, tohle je velmi dobré. Musím říct, že se to velmi povedlo. Ta byla celou dobu AFK, to jsem říkala, že má ty dvoje oči. No, nebo tu růžovou tam má dobrou, ale na tom cichtu. To bych jí dala teoreticky takhle ofinu, aby vlastně se zakryly ty horní oči. Myslíte, že by to fungovalo? To nevím, můžeme zkusit někdy. He, a všiml jsi, prosím, jo, tady máš, jak jsem říkala, tu porcelánovou. No, ale to není až hezký. Není to hezký, ale dám jí dvojku. Jinak všiml jsi, že tamhle vpravo, za tím světlem, tam je kruh a tam je nějaká barbína. A jo, tam někdo vyčumuje. To je až creepy, jako. Všiml jsem si toho až teď. Tohle mi nepřijde jako Barbie. Nevím proč, ale vůbec se mi to nelíbí. Mně se tam nelíbí ty brýle, mě to spíš připomíná jako porno hereckou kariéru. No, lehce, ještě navíc žádnou tu pózu. Dneska budeme kritický. Jo, tady je ta kovbojka, no, to se mi jako líbí. To je pěkný, ale kovbojka, no. No, ale vždyť ale jako jo, dal ale jsem trojku. Mě, já jsem dala čtyřku, podle mě už se dělají takovýhle panenky a náhodou je to hezký, že je to do té růžový. A v celku úplně vidím přesně, jak teďka byl i ten film, tak ona tam nosila, že takový ten růžový klobouk, pokud se nemýlím. Jo, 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 a to jsem já. To seš ty, to je hezký. Takový decentní, prostě, přesně. Klasická barbínka. Můžu dát 4? Cože, jak jako jenom 4? Dobře, tak máš tam teda 5. Je to taková ta klasická barbínka, bych tipla. Právě. Takže dobrý, Lendo. Dneska se mi to líbí od tebe. Po hodinu jsem v době. Rád. Jako, a teď máky, ježišmarja, to vypadá, že bys byla těhotná. Ježišmarja. Dám ti tu 4. Já mu dám 5 a on mi dá 4. Fajn, no dobře, no. Ale ne, opravdu, jako ty šaty jsou takový jako hodně jakoby huňatý, mě přijde. No, chudelatý byly, ale chtěla jsem vyzkoušet něco novýho, jo? No, tohle to je vidět, že to je VIP určitě. Není, nemá. Nemá VIP. Nemá, jo. Vím, tím pádem zajímalo, upřímně, kde to teda sebrala. Ta světlá barva se mi tam, asi taky z nějakých kódů třeba. To je těžké, já jsem použil všechny. Bendo, nevím. A nebo neumíme hledat. Asi. A tohle je co? To není hezký. Ve výsledku tyhle ty vlasy i ta ofina, jo, je to stejná barva, ale tady to hází jiný odlesk. Jo a jo. Je to stejná barva, to jsme zjistili na streamu, ale má to jiný odlesk, což je strašně na prd tady. Já jsem tam. A tak to bylo jasný, že ta kovbojka bude první, to bylo jo, krásný. Jo, to je fakt krásná. A ta dvojka vůbec by jako nepřijde. Já jsem jako pátá, čtvrtá, třetí. Jo, jsem s tebou jakoby na trojce. Jak jakože se mnou? No s tebou, máme stejný počet hvězdiček. Jako vůbec, jako. No jakože jo. Celkem bych chtěla i dneska, kdyby tam byl nějaký, zrovna jako nějaká téma, která byla hodně extravagantní třeba. Zase bychom teda nevěděli, co přesně dát. Ale chtěla bych něco originálního zase. Bylo by to fajn určitě. Vážně tady někdo má 52 tisíc hvězdiček, ne, 522 tisíc hvězdiček. Můj bože. Lidi evidentně nevědějí, co s časem. A 2890krát zvítězila. Krása. Bože, říkám, lidi asi nevidějí, co s časem. A to je jako, když se to tak vezme, to je 677 hvězdiček. Co to je za téma? Your style. To si mám vzít jako pyžamo, nebo co? No asi jo, nebo já nevím, jestli si mám dát jako udělat jako rajdu, nevím. Jo, ty bys byl rajda? Ano, já jsem rajda kdykoliv. Teoreticky, když jsme s Vendou se stěžovali, že teďka jsme nevyužili žádný plavky, tak nahodím na sebe plavky. Mě se strašně líbí, třeba tyhle ty šaty se mi líbí, ale nechápu, proč jsou za $3000. Jo, ty jsou taky moc pěkný, já jsem taky tady na ně koukal, no. Jsou jako fakt krásný. No, je to hrozná škoda, že většinou ty věci jsou prostě za prachy, no. Ale jakoby ne díky bohu za Robux, ale jako za prachy prostě ty herní, no. A nahodíme na sebe borůvky. Dobře. Jo, co? Ale chápu. Ježiš, ne. Tak ty budeš mít borůvky,
Já budu mít melounky. Ty budeš mít melounky, ok, dobře. Ježišmarja, co bychom tam chtěli dát? Tyhle ty vlasy, ale jinou barvu, že jo? Se ne až tak úplně, že by se měly barevný vlasy. Ale tyhle ty fialky jsou moc hezký, ne, dáme to do modrý. Ne, to je divný, ne, když budu mít modrý vlasy nebo fialový vlasy. Ti nepovím. Já mám zmrzku. Lehce do červený máme ty vlasy. Nevím, tohle se mi líbí. Tyhle ty culíky se mi fakt jako mega líbí. Nevím proč, ale fakt se mi líbí. Ale dáme tomu teda i trošku jiný obličej, protože by se asi k tomu hodil jiný obličej. Možná bych nechala klidně tenhle ten, co jakoby mrká, jo. Sice je to divný, ale je to jeden z nejhezčích obličejů i s těma očima i s tou pusou, jo. Zajímalo by mě, jak to vypadá, když to máte to oko otevřený. Je škoda, že tam není i tahle ta varianta. Já furt nevím, jaký si mám vzít spodní díl. Jo, tak to ti taky neporadím, ale venda. Protože já nechci mít to samý, co ty, že jo? Víš, abychom to měli trošku jako jinačí, ale nevím. Ale to nevadí vůbec. Škoda, že tady prostě žádný spodní díl není, no. Jiný. To chápu, no, ale tak to vůbec nevadí, kdybys to měl. Teda jako mě to nevadí, aspoň. No, asi to tak jako bohužel i dopadne, protože věřím tomu, že určitě nějaký jiný plavky jsou ve VIP, jo. Věřím jo, jo, tomu. Tady jako hodně ještě bych použila klidně tady tu jednu sukni vpravo úplně. Jo, teďko koukám, fakt jako hodně pěkný, ty, hodně pěkný plavky tam jsou, kurňa. Že bych si koupil VIP? Ne, dobře, tak ne. Mě strašně mrzí tady to VIP, že jakoby máte jenom na ten měsíc, že to je jakoby škoda, že to nemáte celou dobu. No jasně. Což je takový k nasrání bych řekla, že tady někdo dělá takovou gotičku až úplně. Gotičku? No byl úplně, jak kdyby to měla být upírka jako. Okej, no to bych si na sebe určitě nevzal. To já teda taky ne. Já jsem vcelku spokojená, ještě bych něco k tomu dala, jo, zmrzku, že? Teďka lidi žeru furt zmrzku. Nevím proč, ale hrozně mi teďka poslední dobou jako chutnají a mám na ně jako chuť. A dáme prostě to. Prostě mám na to chuť. Dala bych asi něco, ať to máme, ne. Ať to máme hezký do té modrý, tím pádem tady jsme dali tu a tady bychom dali, ne, tam chci modrou, ne fialovou. Jo. A co ještě vlásky? Hele, v podstatě hezký bílá. Hezky tam vyniká jakoby ta kytka s těma náušnicema, což se mi líbí, protože aspoň to není takový jednolitý. Dali byste tam ještě něco, jako když si koupete, tak asi tarcky nebudete mít nic na krku, si myslím, takže to si asi jako nic nedáme. A tak jako můžeš, viď? Jako jo, ale mně přijde, že tady jsou vždycky všechny ty nahrdelníky hrozně honosný, že tam není nic, co by bylo jako decentního, že z toho máte pak až úplně jak vobojky. Vobojky, dobře no, ale jako máš pravdu, máš pravdu. Jediný tohleto srdíčko je snad takový jako decentní, co můžete mít jakoby na krku a co jako nikomu v podstatě nějak jako nepřekáží, bych i řekla. Mohli jsme dát tuhletu kabelčičku, dáme to taky do borůvkový. Nebo to bychom dali melonky, ať to vypadá trošku jinak. Nebo jahůdky, ne melonky, ne jahůdky. Ne melonky, ty jsou takový hezký růžový. Asi takhle končím. Asi dobře, takhle končím. Já furt bych chtěl ještě nějaký brejle teda, ne že ne jo. Problém je, že nejdou ty brejle dát jako nahoru, no. Jdou? No a jak? Tam to překlikneš, teďka nevím jestli nahoře nebo vlevo, v té tabulce. Mně to právě nejde u těch brejlí. Očkej, tak pokus číslo já. To je u té škrabošky, já vím, ale tý brejlí to prostě nejde. Ale já jsem to předtím udělala. Nevím, mně to nešlo. Teďka taky nevím, ale musím si dát pryč, teďka jako nechci. Já jsem asi taky ready, já jsem teda udělal, že jako jdu teprve na pláž. Okej. Tak to taky nezní špatně. To jsem oh, já. Ale tak to je hezký. Vendo, tak tohle se ti fakt jako povedlo. Jsem rád, že se ti líbí. To se fakt Vendovi povedlo. Jako musíš zanechat i tohle, i to minulý se mi mega líbí. To je fakt divný jako. Mhm. To je fakt divný. Co se s tebou stalo jako? Třeba to jenom výjimečně. Výjimečně, skvělý. Já už jsem tady, jak to říct, už jsem si našla zmrzku a jdu si najít lehátko. Ale jako jo, to je taky pěkný. Jenom teda nevím, co máš teda nahoře za ty blbosti na čele, ale okej. Okay. To je taková čelenka, okrasná nec. Dobře. Tady někdo má rád leopardí vzorek. To je hrozný. Mně se to taky nelíbí. To je hrozný, sorry. Já mám jednu hvězdičku, protože se mi to taky nelíbí. Jako ty vlasy s tím obličejem jo, ale ten zbytek už ne. To je tohle. Nevím, to jako kdyby to byla baletka. Jo. Aha. Dobře, tak tady dám dvě hvězdičky, že je to hezký, ale no, vypadá to, jak kdyby to byla baletka. Ježiš. Tak tohle vypadá vcelku zajímavě. To je zajímavý, to je ono. To
Tak tohle je jako je fakt hezký. Jo, džínovina, to je jako fakt moc hezký. Hmm. Ale VIP. VIPčko, koukám na to. Takže hned automaticky o jednu hvězdičku méně. Já dala 3 hvězdičky teda. Ježiši, gotičky. Jo, to jsem říkala, jsou jak upírky třeba, jo. Já mají to nevím, stejný. Já ten styl jsem nikdy nebyl. A dávám 2 hvězdičky, že jsou jako 2, že každá má 1 hvězdičku a tím končím. Mně se to taky jako moc nelíbí. Třeba jako v simíkách třeba tam jo, nebo v nějakých hrách, ale ne v realitě. A jo. Mhm. Velice originální. Je škoda, že se tam nedá dát ještě jako nehlasuju, ale chápu, že by to pak asi tarocky dělal každý. No jo, jako jo, no. I jo. Tady to zjevně asi tak někdo nedodělal, protože to nemá obličej, jinak by to bylo jako hezký. Takže dávám jakoby jo. Dvojku. Taky si říkám, dávám 2. Rozhodně za mě lepší než ty, některý tam ty, co byly předtím. Jo, rozhodně. Mně se tohle to jako líbí, ale jako na sebe bych to třeba nenosila. Ale obdivuju ty ženy, které to nosejí. Ježiši. Zase, proč? Okay. Vždycky většinou ty černošky mají leopardí. Já nevím, co je na tom za to... Nevím, jak to říct, no prostě není to hezký. Hele, jako dávám 2, jakože to je hezký, ale... Nevím, něco mi tam... Ježišma, Hulk. Ježiši. Co to? Ježiš, tak to mě v životě nenapadlo. A k tomu VIPčko a má Halka. Okej, to je zajímavý. Jako, i zajímavý obličej má. Takový naštvaný. Takový zvláštní, ale jako i takový jako vypadal trošku víc jako mužský než obvykle. Jo, jako jo. Tady máme zase nedodělek, no. Ano. Nedodělek. Tak, jsem zvědavá teda, kde zůstaneme, nebo kde jsme se umístili, protože... Mám nový rank, ale nevidím Venda tam je. Venda je druhej. Jsem tam. Vážně, Hulk je třetí? Magi já čtvrtá. Jsem čtvrtá, Tarotky třetí. Se nepodařilo, no. Nevadí, mně se to líbí. Ale myslím si, že tady bychom to mali s Vendou krásně ukončit. Ježišmarja, jak jsi takový malinký teďka oproti mě, to hustý. Já chci říct, no, že jak to, že jsi tak velká. To je skrz ty boty. Vystěli jsme to s Vendou strašně moc hezky, tohle je fakt... Hele, takovýhle paninky bych klidně měla, takže tak. Já doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme příště, mějte hezky a čus. Tschüss.